Jaro, léto, podzim, zima, čtyři roční období. Jaro, léto, podzim, zima, čtyři období života člověka na této zemi. Jaro, to jsou první dětské krůčky, první vyslovené slovíčko máma, spousta dětských bezstarostných her, hledání vědomostí ve školní lavici. Ale také první zamilování a první studentské lásky. Léto, to je sebevědomé vykročení do života, hledání partnera pro celý život, rodina, radosti i povinnosti, závazky, každodenní starosti o přežití. Podzim pak, to je období vzpomínek, kterých je za život jak spadaného listí, ale i období smutku, když nás opustí ti nejbližší. Podzim je doba rozjímání, doba, kdy člověk vyhledává více slunečních paprsků ke svému odpočinku. Zima, to je čas ještě k jednomu ohlédnutí za vším, co jsme na této zemi prožili, co jsme dokázali, jaký život jsme připravili svým dětem. Zima je čas k usmíření. Čas, kdy naše životní pouť je téměř u cíle a my dobře víme, že tam nedaleko, zřejmě za tím posledním kopcem, naše cesta končí. Vlastně ta naše životní pouť vůbec není dlouhá. Je to jen jeden malý okamžik, který nám byl věnován na tomhle světě. Proto je třeba si toho okamžiku vážit, žít s rozumem a naplno, v zajetí lidské vzájemné sounáležitosti, přátelství, porozumění a lásky.